Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Bezpečnostní situace ve Francii se po prezidentských volbách nadále zhoršuje a ženy se bojí kvůli sexuálnímu obtěžování migranty sami vycházet ven. Například v pařížské čtvrti Chapelle-Payolle se situace natolik zhoršila, že se v tomto 18. okrsku francouzské metropole o víkendu demonstrovalo. Kromě sexuálního nátlaku přistěhovalci ženy napadají také za to, že se nezahalují jako v islámu. Evropské ženy, které ve čtvrti bydlí, tak musí z bezpečnostních důvodů přizpůsobovat svůj program a své oblečení. Některé ženy přestaly chodit ven a z Chapelle-Payolle se stává takzvaná no-go zóna. Ulice zaplavili arabští a afričtí migranti, kteří obchodují s drogami, perou se mezi sebou a pořádají hony na osamocené ženy. Svědectví o tom poskytl deník The Daily Mail. Sexuálně motivovanému útoku byla vystavena i 80-letá žena nebo 12-letá dívka. Pod petici, která vyzývá úřady k zakročení, už přidalo podpis více než 18 000 místních obyvatel. Situace se však nadále zhoršuje. Podobná situace je i v dalších evropských zemích. Například v Rakousku nedávno 3 migranti kousek od bydliště brutálně znásilnili 15-letou školačku. A takových případů je všude nekonečně. Já i naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD říkáme od počátku konzistentně to samé. Prosazujeme nulovou toleranci migrace v rámci současné migrační vlny a požadujeme zákaz propagace islámského práva šaría a džihádu na území České republiky. Jen tyto kroky povedou k bezpečné České republice. Tyto naše návrhy však Sobotkova, Babišova a Bělobrádkova vláda neustále ve sněmovně zamítá. Proto přijďte k volbám a podpořte naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD. Děkuji vám za podporu. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů a jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte si vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.